Tak jo, mám tady Suzuki Ignis a ukážeme si, jak resetovat servisní interval. Takže zapneme klíček. Tady vpravo je obrazovka, která se strašně dlouho načítá. Tak, už to svítí. Tady vlevo máme tlačítka, takže podržíme tlačítko info. Objeví se menu. Tak. Pomocí těch tlačítek nahoru dolů si jdeme dolů. Na kolonku Oil Change potvrdíme zase tlačítkem info. Si jdeme zase dolů tady tím tlačítkem na Reset OC a podržíme spodní tlačítko info. Po chvilce se ukáže tohle. Successful. A máme to resetovaný. Vypneme, zapneme klíček. A už to neukazuje.